informovať prostredníctvom televízie odvážne ženy. Ten názov je taký odvážny, ale nemyslí sa tým iba odvaha, ale myslí sa tým aj síla, aj hlas, aj pokora, aj viera, aj pravda, aj spravodlivosť. Čiže myslíme si, že ten hlas je treba dvíhať a vy, keď sa povie Peter Chobot, to si nájde na Google, tak si o vás nájde veľa a z celého sveta, dá sa povedať. Vy nám v podstate prenášate také informácie od indiánov, od šamanov, ktorí toho vedia ešte viac, než vieme my, a vy ste taký, dá sa povedať, prostredník, alebo možno aj taký mediátor, alebo ten, čo prenáša a zároveň aj učí a zdieľate to s nami a učíte ďalších ľudí nás. Sa chcem, aj keď ste už o tom hovoril, keď môžem tak oslovať, pán Peter, dnes je taká doba plná konfliktov, plná nešťastia, hrôzy, tu na Slovensku, vysťahovalectvo, otroctvo, novodobé, poviem, oligarchia, 1 ani nie percento bohatých, zvyšok je v otroctve, v chudobe, páchajú ľudia samovraždy, vidíme, že u nás je taký kanál rudávařského, ktorý fakt zdieľa tých, ktorí už tej zúfalej situácie vlastne radšej to ukončili tým ukončením života. Hej? Aj celé rodiny to takto. Ja si myslím, že teda, tak by sme to v podstate aj dovolili, keď sa tak vezme, a žiada si to radikálnu pozitívnu zmenu v dobro. Aj ja patrím k tým bláznom, ktorí veria, že tá vojna nemusí byť a že tie konflikty môžeme zmeniť. Že čo by ste, keby ste vy mal povedať, keby ste mohol povedať politikom Ficovi, Merkelovej, tým najvyšším, ktorí držia tie opraty tej politickej moci, alebo možno tým iným, kto by to mal byť, kto by mal urobiť ten ťah, viete, tej figurky, lebo sa hrajú v podstate šachy. To je všetko veľká hra. A čo by ste, keby ste vy mal odporúčať a dali by na vaše rady, a v tom dobrom úmysle to myslíte, ja verím, tak či už to by bolo politickým, cirkevným hodnostárom, nejakým ľuďom na nejakých pozíciách, ktorí, alebo aj mafiánom, alebo tým, ktorí hrajú tie figurky, tiež ťahajú šachy v pozadí, čo by ste im odkázal? No, já bych hlavně asi především tedy bych se obrátil k takzvaně obyčejným lidem, jo, k běžným lidem, protože z hlediska třeba těch mých učitelů, těch andských šamanů a z hlediska jejich postoje ke světu, každý z nás je vlastně velice silná bytost. My si to jenom neuvědomujeme, že jsme velmi silné bytosti. A v podstatě já bych hlavně chtěl jakoby každému takzvaně běžnému člověku zprostředkovat tuhletu informaci, že by měl věřit v sebe, především v sebe. Co se týče té současné situace, tak já se domnívám, že nějaká radikální změna zřejmě přijde právě jakoby z masy takzvaně běžných lidí. Jo, že ty elity možná v tomto směru toho až tak moc neudělají, nebo ty takzvané elity. Nenajde se těžko říct, jako co se týče, jako když bychom, já bych třeba vůbec s lidmi, jako je třeba Angela Merkel, prostě nekomunikoval, nemluvil. Myslím si, že to nemá žádnou hodnotu. Podle mě takový člověk prostě patří do psychiatrické léčebny a ne do politiky, protože to, co spáchala Angela Merkelová v Německu, to si myslím, že je zločin. Přesně tak, vlastizrada, zločin. A tady já se domnívám, že především to do budoucna to rozhodující slovo budou mít běžní lidé. Jo, že ti by měli v sobě najít tu odvahu a sílu a víru v sebe a v budoucnost. Připadá mi opravdu hrozné, že třeba lidé páchají sebevraždy. Chtěl bych každého touto cestou upozornit, že to není řešení, protože fyzickou smrtí život nekončí. Tím jsem si jist, protože dokážu opustit vědomě fyzické tělo a pohybuji se v těch sférách, mohu se pohybovat v těch sférách, kde pobývají lidé, kteří už nemají fyzické tělo, a ti lidé, kteří zničí svoje fyzické tělo a to fyzické tělo je zdravé, tak ti lidé ho prostě svévolně zničí, tak potom v tom astrálním prostředí na tom nejsou dobře. Takže doporučuji, aby lidé v sobě našli víru, aby i ve stavu, věřím, že to může být velmi těžké, že mohou být v takové ekonomické, sociální situaci, kdy nevidí východisko, ale právě těmto lidem bych
bych chtěl především zprostředkovat tuto informaci o tom, že fyzická smrt nic nevyřeší. Naprosto nic. Takže věřím, že i tito lidé v sobě najdou dostatečnou sílu k tomu, odvahu k dalšímu nějakému boji, jo, aby dokázali opravdu bojovat za kvalitu svého života. Ďakujem, vy ste aj spomínal niečo také, že veď sme tu v podstate niečo ako v tréningu. Hej? Čiže ono je to o tom, že každému je položená taká skúška, ako zvládne a v podstate je to na jeho, ja som pochopila, na jeho duchovný rast. Takže aj keď sa zdá, že už je na tom krajíčku, alebo na tom úplnom pokraji, isto nemá sa vzdávať a má kam si, po kom si alebo po čom si, po nejakej kvalitnej informácii šáhnuť, lebo ako vieme, ľudia sú ohlupovaní nekvalitnými a krmení mainstreamovými týmito plátkami médií, ktoré proste ľuďom hovoria, čo si majú myslieť, že je, čo oni chcú, aby si mysleli. Áno, presne tak. Čo oni chcú, aby si mysleli, že je pravda. Hej? Čiže vytvárajú v podstate, podľa mňa je to taká psychologická hra, ako psychologická manipulácia, to je na tomto najhoršie a ľudia si ani neuvedomujú, že mimo toho priestoru, ktorý im je ukazovaný, že existuje ešte niečo, lebo sú vedení k tej poslušnosti. Jistě. Bohužel mass media dnes si zvykla velice silně manipulovat lidmi, máme ten nový termín prostituti, že jo, ano. Novináři, kteří v podstatě opravdu, ano, samozřejmě já věřím, že se najdou i odvážní lidé, kteří dokážou, a jsou samozřejmě takoví, kteří jsou schopni zprostředkovat lidem pravdivé informace. A kéž by takových lidí bylo co nejvíc, že jistě jsme vystaveni obrovské manipulaci, ale já se domnívám, že člověk, který je psychicky zdravý, člověk, který nějakým zdravým způsobem dokáže uvažovat, že to prohlédne, tu manipulaci, že pochopí, že je manipulovaný. V podstate ja to vidím tak, že ľudia sú vedení k tomu, že ak vôbec pracujú, tak prídu tak vyčerpaní za tú minimálnu mzdu, že už nemajú ani sílu sa pozbierať, aby nejak na sebe iným spôsobom duchovne pracovali. Poprvé peniaze na to nemajú, lebo sú v podstate oklieštení tým, že u nás dôchodcovia žijú, aby ste vedeli, z 93 eur, čo je možno, že českých 2500 korún, možno akože na celý mesiac, alebo 133, ja mám klientku, matka s dieťaťom, 133 eur, nezamestnaná. Je a u nás je v podstate skoro každá rodina, dedina, neexistuje, aby neboli ženy, ktoré by neodišli za prácu. Ja aj preto hovorím odvahu, aj tam potrebovali odvahu, že išli, aby uživili tú svoju rodinu zo splátok, zo všetkoho, do Rakúska, do Švajčiarska, do Nemecka, proste do zahraničia, len aby ako tak udržali. Proste máme celý vchod, z vchodu jedného je 13 žien zo zahraničia, lebo aby zaopatrilo rodinu na dvojtýždňovky, je to umelé a naviac ešte ľudia sú strašení, že ani to nebudete mať, možno ani to vám nedáme. Hej? Čiže ten strach a tá manipulácia je velice smutné. Nevědomost hlavně. Ano, přesně tak. Já se domnívám přesně tak, že lidé hlavně potřebují informace, ale samozřejmě, že potřebují také sílu, potřebují být zdraví. V podstatě to je také jeden z důvodů, proč přesně tak psychickou sílu i tělesnou sílu. V současné době to není jen samozřejmě na území Slovenska, to je v České republice, to je v Maďarsku a tak dále. Lidé skutečně, přesně tak, lidé jsou silně vykořisťovaní, jo, velké množství lidí. Navíc u mnoha lidí je oslabený imunitní systém, souvisí to i s nekvalitní stravou, že, která v podstatě, kterou lidé dostávají. A já si myslím, jeden z důvodů, proč třeba právě taky se snažím učit lidi ty techniky indiánské, jo, ty andské indiánské techniky, je právě to, aby se dokázali dostat do nějakého fyzického a psychického stavu, ve kterém budou schopni fungovat ve svém životě. Přesně tak, aby měli opravdu dost sil. Já mohu jenom nějakým svým malým dílkem snad pomoct takto poněkud,
posunout a snažím se právě pomáhat tímto způsobem, protože sám jsem biolog, že, a vím nějak přibližně, jak funguje lidský organismus, lidská biologie a jak málo stačí k tomu, aby člověk skutečně byl oslabený, aby neměl chuť v podstatě nic dělat, jo, aby byl letargický. A to je ten problém právě. A poviem vám, že nie len dospelí ľudia ako v našom veku, ale proste mládež, 30-roční. Aj mi hovoria, či dcera, či proste jej rovesníci, že čo to je, lebo chodíme ako omámení, pretože nás v kuse niečím, všetci to už vieme, že nás práškujú, nejakým či fluoridom, alebo ja neviem čím všetky. A kde až je tá hranica, čo si myslíte, lebo je vidieť, že už sa to otriasa. Ten otras už je vidieť, že už si to uvedomujú, že moment, tak taďal cesta nejde, že oni nám to asi predsa len nedovolia a nejak sa zjednocujú tie jedinci a tí slušní, čestní, ja poviem zjednotiť tých slušných a čestných, lebo zjednotiť tých machrov, oni už sú zjednotení, hej, tí podvodníci, aj keď ich je málo. Jistě. Lidé se postupně k informacím dostávají. Tady je opravdu teď podle mě nejdůležitější, aby v sobě našli dost síly, aby změnili ten systém, aby skutečně dokázali si vybojovat svobodu a dokázali si vybojovat důstojný život, jo, důstojnou životní úroveň, protože opravdu v současné době v podstatě, ale to není jen Slovensko, to je mnoho zemí na této planetě, zaniká střední třída, opravdu se, tak říkajíc, ty nůžky ekonomické rozevírají neskutečným způsobem, to je ve Spojených státech, to je v Rusku, samozřejmě, že i v Evropě k tomu dochází, že na jedné straně je hrstka oligarchů a na druhé straně je masa lidí, kteří nemají peníze na základní životní potřeby. Přesně tak, existenční potřeby. Já si myslím, že lze tu situaci měnit tím, že lidé budou trénovat, budou pracovat třeba se svými energetickými centry, jo, budou pracovat s dechem, budou pracovat s imaginací. Já si myslím, že na to může každý člověk aspoň pár minut denně najít. A naše cvičení je možné najít si na YouTube, jsou tam zcela zdarma, je možné si je stahovat, je možné s nimi pracovat a působí to možná si někdo řekne, že to je nic jako kapka vody, jo, na nějaké oživení pouště, ale ve skutečnosti ta cvičení jsou prověřená celými staletími, tisíciletími, díky nim indiáni přežili konkistu, přežili velice těžká období, jo, přežili řadu věcí a já se domnívám, že stojí za to je vyzkoušet ta cvičení. A pak taky si myslím, že stojí za to třeba vyzkoušet některé ty léčivé rostliny, které my třeba v rámci toho našeho projektu, té vzájemné pomoci, který je neziskový, protože my věnujeme ty finance opravdu na výzkum, na terénní výzkum, laboratorní výzkum, případně když nám náhodou něco zbyde, tak do zachovávání těch přírodních ekosystémů v té Amazonii, tak přivážíme nějaké rostliny, které si myslím jsou naprosto cenově tady dostupné, třeba ta maka nebo olej z těch oříšků a tak dále. A to taky může mnoha lidem pomoct, protože v podstatě tohleto, dá se říci, může lidi zachránit právě zase ze spáru těch farmaceutických společností, protože běžné léky jsou mnohem dražší a hlavně běžné léky jsou neúčinné. Jo, tady nějaké jedno balení vám vydrží měsíc, 2 měsíce a opravdu je to velmi levné ve srovnání s běžnými léky, ale navíc běžné léky, řada léků, které se prodávají, tak opravdu neléčí lidi. Ti lidi zůstávají nemocní vlastně po celý život, protože na zdravém člověku ty farmaceutické koncerny nemohou vydělávat, že? Takže nemají zájem o to lidi vyléčit, ale léčit. A léčit je jakoby v úvozovkách léčit v podstatě celý život. Víme, že chcú hlavne, aby boli dlho a chorí a čím väčšie množstvo liekov. Přesně a momentálne sú in psychiatrické lieky. A kým pred takými 15 rokmi sa hovorilo, že biznis so zbraňami je na prvom mieste a biznis s liekmi na druhom, tak dnes sa už hovorí, že biznis s liekmi je na prvom mieste. Určite. A vždy sú za to nejaké proste iba záujmy moci a financií, hej, a peňazí. Věřím tomu. Zišnosti. Proste nie dobrí ľudia, zlí ľudia sú Jistě, za tým. přesně tak, protože třeba
dejme tomu, my v rámci tohoto projektu jsme se seznámili s řadou speciálních studií, které se týkají některých třeba těch amazonských rostlin a jsou tam rostliny, které třeba léčí rakovinu ve velice širokém spektru, třeba ta emulze z toho stromu Croton lechleri, ta takzvaná dračí krev. A ty studie se utajují, nesmí se dostat na veřejnost, protože rakovina to je obrovský biznis. A jeden můj přítel, polský katolický misionář, doktor Šeliga, který zároveň i měl vzdělání v této oblasti vlastně a velmi mi pomohl také, co se týče studia v Peru, v terénním studiu rostlin, tak mi říkal, že on osobně vyléčil z finálního stádia rakoviny a leukemie stovky lidí tímto prostředkem. A ten prostředek je velmi levný, ale nedá se zapatentovat. Takže ty farmaceutické firmy na tom nic nevydělaly, takže se utajuje, že je schopný vyléčit rakovinu i ve finálním stádiu. Nebo ten samý prostředek bylo zjištěno na základě velice fundovaných studií, že je 1000krát silnější než penicilin, takže dokáže zničit v těle třeba chlamydie nebo toxoplasmózu, jo? Nebo herpes virus, další viry a zase utajuje se to, protože na antibiotikách se dá vydělat, i když mají spoustu vedlejších účinků samozřejmě a dokážou zrujnovat, zlikvidovat tělo, ale na tomhle ti farmaceuti nevydělají ani cent. Takže se ty studie záměrně utajují. Takže v podstatě my se snažíme tyto informace a i samotné ty rostliny dostat k lidem, dostat je do Evropy, dostat k ním vůbec tu informaci, že lidé se mohou vyléčit. Nemusí celý život trpět, nemusí platit za drahé léky. A třeba tohleto, to by podle mě mohlo hodně jakoby otevřít lidem oči. Jo? Zjistit, ano, aby zjistili, jak jsou ve skutečnosti vykořisťováni a jak je tito oligarchové, dá se říct si globální gangstři, jak je už léta, desítky let v podstatě vodí za nos. Jo? My ty prostředky máme a ty studie jsou k dispozici. Čiže na tejto planete v podstate máme všetko, preto, aby sme tu mohli žiť všetci v hojnosti, keď sa tak vezme, ale istou tenučkou alebo drobnou skupinkou ľudí je to umelo zatajované, aby zase tu moc a tie peniaze, no nemali by ich, keby nemanipulovali s týmito informáciami a nekvalitné nám podsúvali, či stravu informácií, či stravu aj potravu, lebo aj tiem tu máme nekvalitnú. Alebo keď by sme mali kvalitné a včas, tak by sme mohli žiť fakt ako byť zdraví a v hojnosti, ako ste povedal, v blahobite a v prosperite a všetci. A je tu dosť pre všetkých na tejto planete. Já se domnívám, že kdyby nebyli lidé takto masově manipulováni, tak brutálně manipulováni ekonomicky a jinak informačně, tak bychom skutečně měli v průměru mnohem vyšší životní úroveň a i kdyby třeba naše společnost nebyla zcela ideální, byla by 1000krát lepší, než je ta současná. Domnívám se, že dokonce díky informacím, které mám, informacím od opravdu profesionálů, lidí, které nelze podezřívat v nějaké zaujatosti, že třeba i současná imigrační vlna, že skutečně byla vyvolána těmito globálními gangstery naprosto uměle. A je samozřejmě přesně tak, dobře organizovaná, placená. Stejně tak vlastně všude v Evropě dnes zaniká opravdová demokracie, že zaniká svoboda slova. Existuje vůbec skutečná demokracie? No, v současné době svět, dá se říct, se přibližuje stavu, že humanita, demokracie, svoboda, to všechno se ztrácí, to opravdu mizí. Je toho stále méně a méně a je jenom otázka, kam to dál dospěje. Já věřím, že to řešení je opravdu v tom, že se probudí masy, jo, že to nevyřeší nějaké elity. Kdyby to mohly vyřešit totiž ty takzvané elity, tak podle mě by to už dávno vyřešili. Jo? Takže věřím v to, že se opravdu probudí široké masy a tyto
v uvozovkách elity, samozvané elity v podstatě budou v dalších letech doslova smeteny. Jo, že tohle to prostě změní zcela politickou scénu, ale domnívám se, že lidé ještě potřebují nabrat k tomu sílu. Energii, odvahu. Přesně tak, odvahu, sílu a taky a samozřejmě, že se sjednotit a nabrat také víru v sebe, jo, aby lidé si začali důvěřovat. Bez toho to skutečně nepůjde, ale věřím, že a cítím to i zde na Slovensku, že se ta doba velmi rychle přibližuje. To je výborná správa pre nás všetkých. Takže ďakujem pekne. Ja som sa chcela ešte tak dotknúť, spomínal ste duša, alebo duch, telo. Tá naša duša, je nejaká hranica, pokiaľ je s nami, alebo my s ňou. Potom mne dnes sa stala taká udalosť, čo som spomínala. Proste patrí to k životu, hej? Ako raz sa to skončí, hej? Ale ja to vnímam tak, že aj môjim poslaním je prácou na sebe dvíhať seba a svoje okolie čo najlepšie na ceste k Bohu, hej? Pre mňa, alebo k univerzu, vesmíru, to nazvem. Čiže ako všetci sme na tej ceste, len každý sme na nejakom inom stupni a my sa tak navzájom stretávame, aj sa učíme jeden od druhého, hej, oťukávame. Určite. Hej, a k tej duši som chcela tak trošku viac od vás, že Ano. No, v podstatě já, i když jsem teda biolog a vlastně celý život se věnuju terénnímu i laboratornímu výzkumu, tak jsem si naprosto dnes už jist, že přežíváme fyzickou smrt, že opravdu nejsme jenom kus masa, nejsme jenom hromádka bílkovin, tak říkajíc, ale jsme i to, čemu se říká duše. Každá kultura proto má nějaký svůj název, že my tomu říkáme duše, ti antští indiáni třeba tomu říkají runa, jakoby bytostná podstata, která přežívá teda fyzické tělo. Určitě, já se domnívám, že duše nekončí. Přesně tak, že bychom měli určitě se tímto tématem zabývat, že bychom měli vědět víc. Přesně tak, vědět víc, ale v současné době se domnívám, že nejvíc informací vědeckých o té lidské duši, že mají hlavně vojáci, jsou to vojenské výzkumy placené armádami, ať už ve Spojených státech, nebo v Ruské federaci, nebo třeba v Izraeli, v Číně, v dalších zemích. A to je fakt, protože v těchto zemích se do studia té takzvané duše věnují miliardy dolarů už řadu let. Já si vzpomínám na svoje první výměnné pobyty v Rusku, tehdy ještě v Sovětském svazu v polovině 80. let minulého století a už tehdy ty výzkumy tam byly poměrně daleko v té době a dneska jsou mnohem dál. Takže my už dneska v podstatě můžeme říci vědecké důkazy o tom, že jsme schopni se odpoutat od fyzického těla, že jsme schopni si prohlížet věci na dálku, jo? Že jsme schopni vlastně se... Jsou lidé, kteří to umí, vyžaduje to samozřejmě tvrdý a náročný trénink, ale je možné se to naučit a máme jakési důkazy, určitě řadu nepřímých důkazů, ale obrovské množství o tom, že jsme schopni přežít i fyzickou smrt, že přežíváme fyzickou smrt. Domnívám se, že pro lidi by to mělo být velice povzbuzující, ta informace. Keď nám umreli blízky, alebo prostě... Ano, že ti lidé nejsou mrtví, nezanikli, ale že skutečně existují jinde v nějaké jiné dimenzi. A konečně pro lidé v průběhu tisíců let by vlastně nikdy v žádné kultuře na této planetě ani nezapochybovali o tom, že přežíváme fyzickou smrt. Jo, to je pouze taková zvláštnost, bych řekl, posledních nějakých 200 let, kdy v Evropě se tyto věci začaly nějakým způsobem relativizovat, ale naše moderní současné vědecké výzkumy naprosto potvrzují tu moudrost našich předků, všech kultur, všech dob, že nejsme jenom biologické bytosti, ale jsme také energeticko-informační bytosti, tedy chceme-li to tak nazvat, jsme také duše. Jo? Nedomnívám, že by Rusko na někoho chtělo útočit. Já jsem v Rusku strávil dost času, tu situaci, občas tam jezdím, sleduju tu situaci v Rusku. Domnívám se, že to je naprosto umělé, záměrně vyvolaná hysterie, že Rusko skutečně by na nikoho nezaútočilo. Co se týče konfliktu na Ukrajině,
mě je naprosto jasné, že byl uměle vyvolán. Já se domnívám, že a především aktivity miliardáře Sorose, to je opravdu globální gangster, který patří za mříže, takže hodně pomohli, bohužel, že hodně poškodili Ukrajinu a že vlastně skutečně to nebyl jediný vliv určitě, ale prostě byla to hra tajných služeb, řekněme pod vedením jakéhosi, jak to říct, klubu těch globálních gangsterů, lidí, kteří si hrají na ředitele zeměkoule, ať už tam pracoval Mossad nebo CIA, je to jedno, to jsou v podstatě jenom takový, jak to říct, lovečtí psy, jo, tady těch, kteří slouží tomu lovci a který je poštve vždycky někam. Tomu štváčovi. Ano, tomu štváčovi. A domnívám se, že Rusko rozhodně by na nikoho nezautočilo, ovšem to neznamená, že se nebude bránit. A ta současná situace je velmi nebezpečná, protože se otevřeně začíná mluvit o jaderné válce. Jo, nová britská premiérka otevřeně řekla, že je pro použití jaderných zbraní. Bohužel i v samotném Rusku se samozřejmě najdou lidé, třeba v armádě, a je to logické, kteří začínají mluvit o tom, že omezený jaderný i třeba preventivní útok, že ho nelze jakoby v podstatě úplně jakoby vyloučit, jo? A to je velice nebezpečná situace. Já se domnívám, jak to já cítím, že pokud ve Spojených státech v prezidentských volbách nevyhraje Hillary Clintonová, bude ta situace lepší a ta pravděpodobnost, protože Hillary Clintonová skutečně je loutka, je to součást vyloženě té nejhorší mafie. Jo? A Trump, ať je jakýkoliv, ať působí jako blázen, tak mi připadá jako čestný člověk, který si v podstatě financuje všechno sám a on není úplně součástí té mafie. Tak to jo? vnímám. Takže tam si myslím, že bychom měli držet palce Donaldu Trumpovi, ať je jakýkoliv, ať někdy působí třeba komicky, tak je to ještě nějakých 100 dní do těch voleb. Já pevně věřím, že vyhraje on a tím se ta pravděpodobnost té války s Ruskem skutečně podstatně sníží. Putin je v nezáviděníhodné pozici, protože ve skutečnosti mnozí považují ve světě Putina za nějakého válečného štváče nebo agresora, ale ve skutečnosti Putin je velmi liberální a v současném Rusku zastává spíš, jakoby bych řekl, názory velmi pacifistické. Ale pokud ta situace se vyhrotí, tak je možné, že někteří lidé, kteří dneska v Rusku mají velkou moc, takže mohou Putina odstavit a mohou začít jednat sami, protože v Rusku jsou lidé, kteří tedy, myslím, lidé, kteří mají dostatečnou moc soustředěnou ve svých rukou, kteří skutečně mohou v případě takovéto situace, jo, kdyby to Rusko bylo opravdu už pod extrémním tlakem, ono už dneska je pod extrémním tlakem, a kdyby se ten tlak ještě zvýšil, tak mohou v podstatě Putina odstranit a mohou začít jednat daleko a daleko tvrdším způsobem. Takže já se domnívám, že Berete ho tiež ako ochrancu mieru. Přesně Dobre, tak, přesně rozumiem, tak. Hej? Přesně tak, že bychom... Nevyvíja iniciatívy, ktoré by boli konfliktné, nie je to on, ktorý útočí, jistě. ale v podstate samozrejme je že bychom pripravený měli sa být chrániť. vděční za to, že teď je u moci v Rusku Putin, protože se může stát, že se tam dostane k moci někdo úplně jiný a kdo bude reagovat daleko tvrdším způsobem na ty provokace, dá se říci, na tu smyčku, která se kolem Ruska skutečně stahuje. Tohleto opravdu ten příští rok bude velmi důležitý, velmi náročný. 2017. Ano, když tady byl ve střední Evropě na naše pozvání, jo, v roce 2012, někdy na počátku roku 2012, jeden silný, známý anský šaman Don Sergio, tak tehdy nás upozorňoval na to, že v roce 2012 může vypuknout jaderná
jaderná válka. A tehdy byla úplně jiná situace a nikdo tomu nevěřil. A skutečně ta hrozba zde je, ale zároveň upozorňoval na to, že lidé tomu mohou zabránit. Velké Británie a Merkelova ty patří do jednoho ústavu pro duševně choré, bych řekl, jo, a do jedné klece, jak bych to řekl, do jednoho vypolstrovaného pokoje pro blázny, ale co se týče ženské energie, ženského přístupu, protože jejich přístup k životu je naprosto neženský, jo, to je opravdu, ano, jako nějaké chladné stroje, jako nějací roboti, ale co se týče ženského přístupu ke světu, tak skutečně bylo by skvělé, kdyby se víc prosadil, ale v současném světě vidíme opak. Jenom si uvědomme, kolik je třeba žen v islámském světě, které jsou inteligentní, jsou to krásné bytosti. Sám znám řadu úžasných žen třeba v islámském světě, vzdělaných, jo, žen, které pracují v oblasti vědy a podobně. A dneska se z nich stávají otrokyně. Podívejme se jenom na současné Turecko, co se z něj děje. Jo? Odkaz Atatürkův v podstatě úplně mizí. Turecko už není sekulární společnost, stává se islamistickou diktaturou díky Erdoganovi a jeho gangsterské klice. Teď tam byl vlastně zinscenované to divadelní představení, takzvaný puč, aby mohl Erdogan divadýlko, aby mohl zlikvidovat všechny své odpůrce a aby mohl nastolit tu nejtvrdší islamistickou totalitu. A bohužel v podstatě tyto změny se dějí v celém islámském světě. Začalo to už vlastně v roce 2010-2011 takzvaným arabským jarem, jo, kdy byly odstraňovány záměrně v režii, já jsem přesvědčený, těch globálních gangsterů, byli odstraňováni lidé, jako byl Kaddáfi a další, byly odstraňovány vlastně sekulární vlády, nebyly ideální, jistě, ale to, co je tam teď, je 1000krát horší a všude nastupuje tvrdý islamismus, kde vlastně žena pozbývá jakýchkoliv práv. Jo? A to je nesmírně alarmující, ale k tomu dochází v celém islámském světě, třeba v Indonésii, což je obrovská země, která dřív taky byla prakticky sekulární. Jo? A všude narůstá právě ten tvrdý islamistický postoj, takže dneska bych řekl, že především v islámském světě by měly ženy být iniciativnější. Je to samozřejmě pro ně velmi nebezpečné, ale měly by začít se bránit. Já pamatuji Afghánistán třeba v době, kdy tam ještě dívky nosily minisukně, kdy chodily normálně na diskotéky, kdy studovali na univerzitách. A dneska tam, když ta žena nemá na sobě pytel jenom s dírkami na oči, tak ji zabijí. Jo? A z toho Afghánistánu je země zla. Samozřejmě se tam ještě dál jakž takž udržuje jakási hra na sekulární vládu, ale ve skutečnosti ta situace třeba pro ženy je tam naprosto katastrofální. Totéž se ovšem děje v Pákistánu, kde taky se ta situace vlastně, co se týče žen a práv žen, neustále zhoršuje během posledních desítek let a posledních let. Takže v tomto směru já především doufám v to, že vznikne nějaké silné ženské hnutí v islámských zemích, protože by to byla protiváha tomu moru toho islamismu, který se v těch zemích šíří. Ano, protože my často házíme všechny lidi, já nechci říkat muslimy, ale obyvatele islámských zemí do jednoho pytle, ale tam je spousta lidí, kteří nejsou muslimové, kteří jsou muslimové jenom z donucení. Ale ve skutečnosti jsou to demokraticky smýšlející, velmi inteligentní lidé, třeba v Iránu taky.
a v dalších islámských zemích. Ovšem, pokud v současné době v nejméně nějakých 18 islámských zemích, když opustíte islám, tak vlastně vás popraví za to, jo? Tak vlastně ti lidé nemají možnost říct, my nejsme muslimové. Oni, ale kdyby měli možnost, tak miliony a miliony lidí v islámském světě i hned konvertují ke křesťanství, a nebo ti lidé i hned opustí jakékoliv tyto islamistické ideje, jo? Nebudou je podporovat, respektive nebudou je trpět. Uprchlíci vlastně před válkou a terorem se do Evropy skoro nemají šanci dostat. To je problém, že sem nejdou uprchlíci před válkou. Ani z Afriky, ani z Blízkého východu. Sem v podstatě jdou buď to, dá se říct, ekonomičtí paraziti, v lepším případě, anebo lidé, kteří už sem jdou s nenávistí vůči Evropanům a kteří... Presadit islám. Přesně tak. A buď sem jdou přímo už s touto nenávistí v sobě, s obrovskou, nesmírnou nenávistí k evropským základním evropským hodnotám, k humanismu, k demokracii, nebo jsou to lidé, kteří se sfanatizují v Evropě, protože tady trpí komplexem méněcennosti v Evropě a i hned se stanou snadnou kořistí těch tisíců a tisíců velice dobře placených imámů, to je z těchto hlasatelů, dá se říci, čistého zla, kteří jsou placeni jak Saudskou Arábii, tak z dalších zdrojů podivných. A problém je v tom, že vlastně skuteční uprchlíci se prakticky do Evropy nemají šanci dostat, protože třeba v Africe je spousta křesťanů, kteří jsou hubeni, zabíjeni muslimy. V Africe, třeba v Nigérii, ale i v jiných oblastech, i ve Středoafrické republice a v dalších oblastech jsou doslova vyhlazováni křesťani nebo animisté, respektive jakoby normální lidé, kteří nechtějí tedy se nechat zotročit islámem. A tito lidé se do Evropy nedostanou, protože na to, aby se ten Afričan dostal do Evropy, potřebuje hodně peněz. A tyto peníze mu dávají pouze určité nadace a tyto nadace jsou zase napojené na tu globální síť těch gangstrů globálních, kteří si hrají na ty ředitele zeměkoule a oni chtějí do Evropy dostat jen ty islamisty, případně teda ekonomické parazity. Takže já jsem proto, abychom se rozhodně postarali o uprchlíky z válečných zón a o děti trpící. Rozhodně ano, jenže právě tito lidé se do Evropy prakticky nemají šanci dostat. Jo? A nebo tito lidé, ať jsou to třeba Kurdové, že, tak oni zůstávají na místě a bojují s tím zlem. Oni tam zůstávají, oni nechtějí odcházet do Evropy, utíkat. Oni tam zůstanou a bojují s tím zlem. Jo? Neutěkají před zlem, tak, ale ano, doma. Třeba jezidští Kurdové, které jsem dobře poznal. Já jsem žil mezi jezidskými Kurdy, kteří mají velice zajímavou životní filozofii. Je to prastaré náboženství, které vyznávají, které vlastně vychází z manicheismu, je to opravdu velice staré náboženství.